Přátelé, dron přepravil plíce, které byly určené k transplantaci, mezi dvěma nemocnicemi úspěšně. Nehavaroval, nesestřeli ho puberťáci, nezačal dělat rejsy někde úplně do čudu a úspěšně přepravil plíce. A myslíš si, že je to velkolepá novinka, nebo je to střední novinka? No, vzhľadom na to, že mám kolegu, ktorý má si zostavil sám dron a není schopný ho nikdy ovládať a furt skončí na cimpr campr ten dron, tak asi na tom něco bude, akože ho ovládať, asi to nezvládne len tak hoci kto, ne? Akože určite je to cool, hej, však si zoberie to maličké, není to helikoptéra. Ja, jak som na UMTM, tam nám tie helikoptéry idú úplne non-stop. Takže toto je hodně skladné. Jak říká ICDF, ještě ho třeba nesebral orel a nezanesl mladým k jídlu. Jo, to se taky mohlo stát. Mimochodem vlastně droni se používají i v... dřív se používali orly, vlastně, a teď se používají droni na letištích k zahánění právě místních ptáků, aby se jich zbavili, a když ty drony nelétají naopak do letadel. Ale čím je, budoucnost je to určitě. Čím je tahle zpráva zajímavá, je tím, že přepravu věcí dronů už mnoho lidí zkoušelo. Samozřejmě se bavíme i třeba o možnostech použít dronů přímo pro auta, jako létající auta, že budete mít něco, do čeho nastoupíte, doletíte k práci a budete jako v návratu do budoucnosti. Ty myslíš helikoptéru? Ano, ale myslím, helikoptéra je velká a má velký rotor. Myslím vlastně malou helikoptéru, ale helikoptér. Říkají tomu autodrony, protože je to víc cool a helikoptéra je moc retro. To máš to samý, mainstream, jak, to máš jak, já nevím, přemýšlím nějakým jako názvem, jako třeba, nevím, internet, a teď se to jmenuje Facebook, nebo teď se to jmenuje Flafovo hřiště, dřív se to jmenovalo internet třeba, ale to je taková vsuvka. Dopravou věcí pomocí dronu už zkoušely nějaké firmy typu Amazon, dokonce pizzerie v Americe se snažily rozvážit pizzu dronem, a zatím to funguje tak, že to funguje, může to tam doletět, ale furt je to dražší, než zaplatit nějakému postičkovi, který prostě to tam doveze. A dron má ten problém, že sice na drona se netýkají nějaký zácpy na autech a zakopnutí a přechody pro chodce a tak dále. Dron letí vzduchem, no ale máš tam ve vzduchu dráty, stromy, orly, který by mohli odnést drona. Takže funguje to, Amazon to zkoušel, ale řekněme, že je to spíš taková fancy věc a než jako něco, co by se úplně mělo používat v praxi. Ale prosím tě, ježíš, jak se nad tím až teraz zamýšlám, tak ježíš, jsme schopni vyslať vojáře za slunečnou soustavu, alebo nakonec slunečné soustavy, tak nejsme schopni nějaký dron. Víš, tak já si myslím, že toto o chvíli bude len vecou, zadaš GPS-ko, jakože zadaš vlastně ty koordináty. A čau, pošleš ho a on sa, jasné, že sa, prosím ťa, už máš vysávač, ktorý ti naskenuje miestnosť a presne vie, kde má vysávať a čo má vysávať, tak nejaký dron nezvládne preletieť nejaké dráty. Ano, a strom. Ale z tohohle hlediska, co říkáš, je samozřejmě jasný, že ano, dron dnešní umělou inteligencí a samoředitelné by měli mít tu schopnost. Nicméně prostě furt je to taková technika, která je trošičku, ne, jak to nazvat, je podporována, mají mnoho lidí, ale furt se to snaží jako lidi, vypadlo mi to slovo, aby to neměli úplně všichni, protože začal by s tím být jako neskutečný bordel, protože i na drony se vlastně vztahuje letecké pravidla, takže nemůžeš si úplně s dronem lítat do nějaké vyšší výšky. A i když lítáš, tak potřebuješ, myslím, povolení leteckého úřadu v rámci svého místa působnosti. No, myslím, že jim nedají povolení, jasně, že jim dají povolení. Jim povolení dali, a jde teda o tu věc, že ta transplantace orgánů, protože on tenhle ten dron převezl plíce k transplantaci. A konkrétně transplantace orgánů je potřeba udělat rychle. No přesně. Vzít z dárce to je risk. A převést na druhé místo. Samozřejmě, přirozeně logicky, teď budeme trošku takový jako, jak to nazvat, temný černý humor. Když přijde motorkář, který už nepřijde, a přivezou ho jako dárce orgánů, tak ten motorkář je v nemocnici, vyndá z něho ty orgány a dají ho i hned dárci, pokud ano. Možno. Co se týče všech orgánů,
Některé se můžou držet v kladu, některé méně, některé déle. Ale zrovna plíce, tam se bavíme, myslím, o... Ono v tom článku, to myslím, dokonce je uvedeno. Tam se bavíme o minut, desítkách minut, něčem takovém. Kdy plíce pak přestávají, když ztrácí ten kyslík, tak už se pak nenastartují. Takže plíce musí být transplantovány velmi rychle. Hypoteticky... Tu vzdálenost mezi těma dvěma teronskýma nemocnicema by dokázali lidi ujít za 20 minut, že oni jsou vzdálené kilometr a půl, takže kdyby šli fakt pomaličku, tak jako to stejně dají úplně v pohodě. Ale principem bylo, že je to možné a zatímco člověk by mohl zakopnout a zastavit ho třeba, nevím, zástava jeho vlastního srdce. No, nebo suseda, jak nebo se suseda, máte, nebo, pane. Hej, dobrý, nechceš na pivo, počkej, já tady nesu plíce. Ale to jedno pivo si dám. Tak jedno si dám. Do druhého ne ještě. No takže ten dron si nemusí dávat pivo a prostě přeletěl to, plíce byly dopraveny a transplantovány. A je to, samozřejmě je to spíš demonstrátor, než jako plíce přeletěly dronem. Nelétají třeba orgány pomocí vrtulníku? No ano, létají. No a samozřejmě důvod bylo i ten, že zrovna v té nemocnici jedný byl umístěn ten dárce, protože prostě ho tam dovezli a zrovna v druhý byl ten, co čekal na darování, tak jako asi nepřevezli prostě, řekněme, umírajícího budoucího dárce do té druhé nemocnice. Prostě se to udělalo takhle. Ale budoucnost je teda na snadě a předpokládáme, že droni budou neustále více používáni. Je to třeba znám i z toho, že když jsem byl v Blacksburgu ve Virginia Techu, tak tam právě bylo, myslím, první pokus toho Amazonu. Zrovna v Christiansburgu, městě vzdáleném 3 kilometry ode mě, tak tam poprvé byl převezen Amazonem nějaký balíček pomocí dronu, takže... Fungovalo to pro Amazon, ale tady pro lidské životy by to mohlo také fungovat, protože tam time is in essence. No, ale tak možno si zhodnotili, vieš, jak situáciu, OK, sú 3 hodiny, všetci jedú z práce, bude zápcha, tak toho drona pošlem. Je to viac easy, ako ja si myslím, poďme sa tu staviť, ja si myslím, že do 5 rokov ako toto bude úplne bežná praxe. Ako keď s tým vidím, keď drona vidím, jak ich ovládajú tí malí chlapci, tak jasné, že toto bude využívané. A to je jedno, či v nejakej medicíne, hej, ale budú využívané podľa mňa viac a viac, to je jasné. A takže nejen, že si můžete pak zaplatit pizzu, potažmo knížku od Martina Roty, kterou vám pošlou dronem, potažmo další aktivity, tak vás můžou zachránit i v nemocnici a budete to velmi vděční za to, kam došla technika. A třeba je na několiky. No nic, jdeme dál. Kdo to psal? Láďa. Láďa, zdravíme tě. Pojďme se...